Takže ahoj a vítejte u našeho 8. dílu z hry Game Developer Tycoon a naší společnosti Graduing, která se od posledně zase rozrostla a mám novou kancelář a mám dokonce nového borca. Nicméně hotovosti jsme na tom špatně, takže náš cíl je asi teď jediný a to... Hlavně zakázky nemůžeme tady nacházet, se spletl, takže já jsem myslel, že zakázky nemůžeme nicméně najít vydavatele. My bychom měli najít vydavatele a bude to muset být postapokalyptský velikost hry střední a vydavatel kompakt a bude to muset být postapokalyptský kasual, což asi bychom mohli, dámy a pánové, to už myslím, že bychom mohli, no i když minimálně hodnocení 7 je moc vysoké. Minimálně hodnocení je moc vysoké, takže my si musíme někam, musíme jít trošku někam jinam, protože to bychom prostě nezvládli, já to znám, to je prostě na nás moc. OK, my si teda asi vydváme novou hru, nebo najdeme zakázku, protože potřebujeme zakázku jak sůl, takže uvidíme, jak naši borci zvládnou zakázku, asi myslím tedy, že zakázky nemůžeme plnit, ale jak vidíme, můžeme, ale teď se nám to bude hodit, protože jsme zase v minusu 150 tisíc dokonce, takže to je prostě... To je ohromné, ale ohromné číslo. Tak, toto je velké sklávání. Takže mi jdeme rychle na novou hru. A to bude Blue Ninja 5. Už nebylo hodně dlouho Blue Ninja. Jsme v našem 13. roku. Blue Ninja 5. Dáme a plné GTA 5, Blue Ninja 5. Bude to malá střední hra na kladu 150 tisíc. No. Bude to, dáme to střední, zvolíme téma, takže to bude zase ninja. Zvolíme žánr, to bude akce. A zvolíme si platformu. Aha, no tohle asi nemáme. OK, play system. Nový play system stojí kolik? Ježišme, to jsou velké licence, to jsou velké licence. Dáme pro mě neskutečné licence. Takže dáme to, hodíme to na play system, asi jedničku, na nic jiného nám to nezbývá. OK, no a my dáme dále. No a jdeme vytvořit hru. My už jsme v neskutečném, ale v neskutečném dáme prvé minusu. V neskutečném minusu. Takže musíme dát lepší hratelnost, takže to hodíme Gradinovi, ať hodíme Carlosovi. Pokračujeme. Vypadá to, že máte velmi potíže vaše společnost. Poskytneme vám milion, ale za rok nám vrátíte 2 200 500 000. Dámy a pánové, to jsou veliké, ale hodně veliké čísla. Potom hnedka musíme vytvořit další hru, protože teď nás zakraňuje maximálně fakty dvě hry. Zavíňte, Christopher Giranus Egg Check. Zaslouchal jsem, že Gradnu pracuje na nové hře, chtěli byste se podívat na nějaké informace, co čím vydají. OK. Christopher Giranus, jaká jsou vaše ohledně Blue Ninja 5? Myslíte, že hra bude přijata kladně? Odměřeně, vyhypovat hru, ano. Děkuji za váš čas. OK, nevadí, čas, musíme, hlavně náš třetí díl Blue Ninja 5 musí být dobrý, protože pokud nebude dobrý, tak to bude katastrofa. Umělá inteligence by měla být na dobrém stavu, takže pokud půjdeme dále na naší hru, až se to stane, až bude co nejlepší, doufám, že tady bude co nejlepší, nicméně budeme muset rozmístit ještě další úkoly a určitě budeme potřebovat přijmout. Určitě budeme muset přijmout nového borca, jinak to dopadne hodně špatně. No, ale já chci, aby to dopadla, aby ta hra také dopadla co nejlépe. Nicméně zájem stoupe, dámy a pánové. Zájem neskutečně nádherně stoupe, stáhem si to hodně lidí, OK. Teď ještě vyladíme ty všechny chyby, až máme, dámy a pánové, co nejméně chyb. No a myslím si, že už to vypadá, že už hru budeme moci pomalu tady ukončit, takže nám dokončíme. Technologie ještě vybublala na 25 a získáme nové zkušenosti, opět máme nový rekord a na několik nových úrovní dáme baro, to je nádherné, minimálně 7 nových úrovní a my teď vydáme první hodnocení naší hry Blue Ninja 5, takže uvidíme. Má potenciál, takže jako naši fanoušci Blue Ninja si myslím, že už by mohla by je třeba ohromit zase pokračování, mohlo by to být lepší, okay, ale jsme prostě nad pětkou. A další je, akce se hraje dobře na play systému, OK, nicméně my se pustíme do prodeje naší nové hry, která se urgentně na to dávě panové nádherně stoupá, už bezmála máme zase 50 000 prodaných kusů.
nedávném exkluzivním rozhovoru s Gradinou, zakladatel společnosti Gradungem, velmi odvážně a poznal, že Bluňa se bude jednat ze skutku úspěšný titul. Nyní, když už je hra venku, na kterou prvotním hlášením byla bych velice opatrná, neboť hra dost nedosáhla vytouženého očekávání. Že pro nich to podepsalo negativně. No nicméně, prodej naší hry nám neskutečně stoupá, doufám, že těch 100 000 se sem prodá. My se budeme chtít zúčastnit na výstavě, ale jo, to si můžeme dovolit, nicméně potom musíme získat další peníze, nicméně aspoň 1,5 milionu, aby jsme teď měli, protože pokud ho nebudeme mít, tak si bojím, že naše další hra už by nemusela dosáhnout takového úspěchu velkého, ale my musíme hnedka potom se vydat další hru, protože pokud bychom tu další hru nevydali, tak se obávám, že by to mohlo, ale mohlo hodně špatně dosáhnout. Nicméně máme tu herní výstavu G3, na kterou nám přijdou další lidé, ale jak to tak vypadá, tak nevím, jaký to bude počet lidí, doufám, že to bude co největší, nicméně 50 000 už tam určitě zase budeme mít, takže 70 dokonce, 79 000, no, takže jsme zase nedosáhli úplně toho, co jsme chtěli, nicméně my to tady zavřeme, tento rok naštíví, nedostali jsme si první 100, no dobře, dobře, nedostali jsme se úplně mezi tu špičku, ale máme už nicméně 1,5 milionu, se vypadá to, že někteří hráči požili nelegální kopii, zažalovat týdě, ale zažalujeme, hned to bude, takže jsme teď víme. Venedes strže oznámila potvrdní ukončení Dreamvastu, takže Dreamvast už nebude, fanouškovské veny jsou dotkocen se tě zklamání, no ok, tak jsou hod zklamání, ale já s tím bohužel nemám co udělat, nicméně nám se dále rapidně prodává a možná prodáme ne 100 000 kusů naší hry, což myslím, že by bylo úplně nádherné, dáme prvé 100 000 prodat. Gradum generálno pro první kroky proti nelegálním hráčům Blue Ninja, někteří z takových nejsou příliš drastické. Pirátské narůstají pro mě v herním průmysle, které společně investují mnoho peněz do úsilí do boje proti pirátům a blablabla. Přišli jsme o 1 500 000 fanoušků, ale v právních sporech jsme vyhráli 40 000, což si myslím, že nádherné. Máme 1 600 000, už dáme prvé, což je nádherné, ale opravdu nádherné číslo, když 1 700 000 myslím, by bylo ještě lepší, protože ta další hra musí být fakt tak superová. Nicméně nám se blíží zaplacení té splátky, takže my to musíme hodně rychle udělat, nejprve zkrachujeme. Bylo skončen, blablabla, super nový projekt a my musíme najít vydavatelství, jinak bude náš konec. My si tady dáme tu kasual hru, jakékoliv téma a prostě jakékoliv kasual. Velikost hry střední, cílová skupina děti, střední, kasual. 250 000, počkej, dáme prvé. Děti, střední velikost a kasual. Děti, střední kasual, ano, ok. Takže zvolte si, takže to bude pro děti, dámy a pánové, pro děti, střední. A může to být například, dámy a pánové, nevím, tyhle Lego příběh, ne. Nevím, třeba plišák, vousek, zvolíme jako beto kasuel, beto na Dreamvast, ok, pokračujeme. Co je sakra? Kasual, a jo, ještě téma, musí to být, dámy a pánové, tedy něco, vykladat divoký zápas, vesmí zlomní zásoba, škola, něco pro školu, prostě něco prostě zajímavého, no a prostě zahájíme vývoj, dámy a pánové, a teď to musí začít šlapat, spouští se to, a pojďte, dámy a pánové, pojďte, teď to musíme tam rychle šup a musíme pokračovat, protože my tu hru musíme vydat, protože za chvíli se nám ukáže, že za 3 měsíce budeme muset splatit ten lux, a za 2 měsíce, jo, už jsem si myslel, že už za 2 měsíce stáhnou tamto, ale už se nám to blíží, dámy a pánové, už se nám to blíží a bojím se, aby to nedopadlo špatně a špatně určitě nechci, aby to dopadlo. Takže tam ta hra musí být prostě převratná, dámy a pánové, ta hra musí být úplně excelentní. Takže do ní musíme dát oba dva naše borce. To ježiš, kterou za 3 měsíce, 2 250 000, už za 2 měsíce, za 3 měsíce musíme splatit, dámy a pánové, za 3 měsíce. Takže naši borci, pospěšte si s výrobou této hry, protože pokud ta hra nebude taková, jaká by měla být, tak by byl náš konec.
OK, pokračujeme, rychle se ta hra musí vytvořit. Nintendo dnes oznámilo novou konzoli Nintendo Games, kterou jsou hryt s PlaySystemem 2 od Sony a Microsoftu Xbox, zvlášť podvodná konzola má podobný hardware jako konkurence. GameSpare je první konzole od Nintendo s optickou mechanickou místo kazetek, avšak na rozdíl od konkurence nevyužívá klasické CD a DVD, ale mini DVD mechaniku. GameSpare bude dostupná příští měsíc, OK. Nicméně my pokračujeme našem plišákovi vouskovi a hra, která je kasulová, je to prostě školní, něco ze školou to má. Nicméně PlaySystem nemá oficiální podporu, OK. My se rychle, ale doopravdy velice rychle musíme zbavit chyb této hry a musíme to dokončit. Musíme to dokončit, dáme panové, teď to tady musíme rychle, ale rychle odklikat. Protože nás táhne čas a musíme, no, vydat novou konzoli, je tu nová konzola, dáme panové, máme nové hodnocení hry a už se začíná, dáme panové, naše hra hodnotit a má sakra, dáme panové, hodně sakra, 4 OK, dáme panové, rychle zapadne, je to škola taky, tak co chcete, nudná a OK. No, nicméně hra se splnila požadavky. A začíná se hodně, ale doopravdy dá panové hodně urgentně prodávat a doufám, že s ní vytěžíme co největší peníze. Protože pokud bychom s ní nevytěžili ty peníze, což hra nenaplnila, když smlouvy vám budu zvučit stejně stanovená pokuta. Dámy a panové. Vypadá to, že první plišák se klesl pod očekávanou hodnotu klasický, pro mě recenze a nazvali platform není oblíbená. Minus 1 200 000, ježiš, dámy a panové. Bohužel jste zkrachovali. Nyní jste obdrželi potvrzení, že společnost Granum Game, která finančně počet zkrachovala, pozdravky firmy Signal Gigant herního průmyslu. Mluvčí se nám řekl, že jsme všechny práva Granum přemýšlet v nových titulech. To je konec, můžete založit, no, takže. Teď jsme to něco kolikl. My jsme vydavatelství, hradili jsme své kartery, těšíme se na vaši spolupráci. My jsme skončili, když máme rok 12, ale jsme toto kanceláři. Takže my teď jsme skončili u prodávání hry Stargate 2, což bylo v minulém díle, poslední taky jsme nastup, rádi bychom, my se musíme dáme panové pustit, protože toto vypadalo hodně špatně a já se mluvám, teď jsme se dali trošku menší zpátečku, nicméně to si myslím, že o ten rok to tak až nevadí, ale aspoň se vrátíme do té naší původní části, kde jsme skončili. A k dispozici máme multižánr, takže trošku jsme dali zpátečku, i když jsem teda bohužel už již po druhé zkrachoval. Naposledy před těmi 6 díly, ale byl jsem neopatrný a vzal jsem si něco, co jsem asi se mi bohužel nějak extrémně nepovedlo. Nicméně žádné extra změny tu nebudou a budeme se snažit dále pokračovat. Tady vidíme, že jsme ještě u toho Master Véčka, takže no, budeme muset teďka vydat něco jiného. A hlavně budeme muset asi, nevím, dáme opět nějaké školení tady tomu borcovi. Tady taky dáme školení, protože oni budou muset být prostě, trošku zaškolení. Dáme tam to, co se mě za takové teďka pro nás nejvhodnější a měsíční náklady opět máme, takže nicméně fanouci nám dále stoupou. A my se potom pustíme do nového projektu, ne, teďka ještě nemůžeme, teďka se nám ještě doprodává hra Stargame 2, která dosáhla ano tohohle čísla, což jsme už měli minule, tohle můžeme všechno teďka proskákat. A my tedy, co bychom teď asi měli udělat, je, že si vezmeme asi tu zakázku, nebo tu teďka nemůžeme, dáme podat, nevím, jestli můžu vzít novou zakázku. Ale zkusíme se pát na nový herní, tady jsme byli minule. Masterwage nemá oficiální podporu, tož víme, a my najdeme zakázku. Nastavení počítačů, vezmeme si nějakou zakázku, protože ty budeme muset brát a nesmíme se dostat do té podobné situace, že jsme se dostali do obrovského krachu. A nakonec jsme zkrachovali, což si myslím, že by bylo nepříjemné a nechtěl bych se do té situace dostat. Nicméně nastavování počítačů, máme novou práci, zvětšení práce, na už vám začneme 27 000, super, dámy a pánové. To jsme splnili a my bychom ukázky hry rozpočet dáme na, my jsme měli na 100 000, takže my teď dáme na 70 a ukázky hry a už budeme vyhledávat, potřeba dalšího borca, aby ty hry byly rychleji hotové nebo spíš rychleji kvalitněji a měli jsme z toho nějaké, máme tu samé úrovně 1, takže my si asi vezmeme toho
koho si vezmeme nejprve? No jasně, si vezmeme to Liaze, blablabla, 9000 měsíčně, což jako jo, to si ho prostě tady najmu. No, jde se za to novou konzoli, to jsme byli minule, dámy a pánové, máme tu nového borce, kterému musíme teda dát uvítací kurz, abyste v naší společnosti trošku obsadil. Vidíte, že tam máme už informace o tom play systému, takže ho budeme zase jakoby herně na začátku dnešního dílu, takže to nebude takový comeback, nebo spíše zpět prostě, jako to bylo u toho třetího dílu, kdy jsme zkrachovali fenoménu zpět, no tady tu máme, to jsme všechno, dámy a pánové. To jsme už všechno měli a máme tu nové oborce, už tam je kafíčko, asi mu to chutná. To je připomínka vaší výši 700 za 3 měsíce, jo, to jsme vlastně u toho předchozích dluhů, což byly hodně nepříjemné dluhy. A my mu hodíme také školení a samo studium bude to plenotný herní výzají, blablabla, tady tohle prostě. Až je taky trošku přeškolen, no dnes bude ta s novou konzolu, to máme oznámené, nebo že to strhli. Pokud máme právě na výzkum, a my dáme teda to nové téma a to bylo myslím ta přeprava, u které jsme minule skončili. A tento borec by mohl dát výzkum a to zase nové téma a to může být vězení. A ten zdravím, aktuálně klienta budou chtít práci, dejte mi vědět, že jsem střední velikost, to jsou díky nedostupné. OK, takže dejte nám teďka asi maka, jak vidím. Všichni nám tu úspěšně teďka makají, nicméně já jenom chci doběhnout, aby jsme splatili hlavně tu 700, nevím kolikatí smlouvu, která se nám teda tu část, kterou máme zaplatit a můžeme jenom ještě nějaké přeškolovat zase nebude, nebo nějaké unavené nebo nechucené. Nicméně najít vydavatelství, nicméně my budeme chtět najít zakázku a to si vezmeme další zakázku a že se zkusíme platba 89 000 pokuta minus 23, což si můžeme dovolit, dámy a panové, co si my můžeme, ale opravdu můžeme dovolit a uvidím žádné, no takže máme tu, teďka nevím, jestli už v tomhle měsíci teďka tady bude za 80 000, jo, to vezmeme si, prostě vezmeme, nicméně máme tam, už klesáme po té milionče, se ukrali informace, naštěstí jsme přišli o ne šéf, někdo nám ukryl informace naší kreditní karty, nevyužili o 8000. 8000 nevadí, to bychom ještě mohli přežít, 8000 to ještě není. To ještě není tak příšerné číslo, nicméně už v tom dalším měsíci, a to bude ten měsíc 6. Budeme muset zaplatit tu částku, to si myslím, že nějak zvládneme. A je to tu, částka je odečtena a zbývá nám 139 000 korun a teď máme internetové stránky a teď máme k tomu ještě naši výstavu G3, takže na ní nám určitě asi nepřijde ten požadovaný počet lidí, možná těch 20 tisíc, kdyby se nám tam dopátralo, tak dobře, trošku se nám to zvyšuje, ale pochybuji, že nám tam přijde nějaký obrovský počet lidí, no 73 tisíc, no bohužel, nedostali jsme se tam, kam jsme chtěli, ale i tak si myslím, že to není úplně špatné. Nicméně internetové stránky, podaří se nám to nebo ne? Dílo nesplněno, škoda nám, pro mě to dílo bylo nesplněno. Tak vidím, že časovka už nám taky ubývá, uchýlují se, ale já ještě budu najít nějaké, vytvořit pokračování. Teď se budeme se pustit nějakého pokračování. A to bude na my dáme pokračování Vlkodlačí rob, opět dáme právě Vlkodlačí rob RPG, zvolte platformu. My to asi musíme hodit ještě na ten play systém. Hodíme to na ten play systém. A bude to malá hra. A bude tedy pro všechny a bude to tedy Vlkodlačí doupě, takže dnešní díl trošku ještě prodloužím. Bude to tedy Vlkodlačí doupě 3. No a uvidíme, co se od něho bude tedy dát čekat, protože potřebujeme zase něco, co nás dostane, aby jsme se nedostali tam do toho podobného krachu jak minule, což byl teda krach, který byl hodně, ale hodně nepříjemný. A už se na to zvedej, zdravím, tady je Roland Games Smash. Zachvěl jsem, že Kradum pracuje na nové hře. A jo, my tam dáme zase našich scénářů. Více umělé intuice, designové úrovně. No, takže spíš tam umělou inteligenci zkusíme vylepšit, nicméně tam se teda potom ukáže ten článek, nicméně dostáváme se ten nedávné rozvoj, jsme Gradun RPG v Vlkodlačí rob, ptali jsme zakladači společnost Gradinov na různé komponenty a jejich prioritu. V rozhovoru řekl, že umělá inteligence hraje u takové hry důležitou roli. Ale zdá se, že ostatní odborníci s tímto znamenem nesouhlasí a říkají, že design úrovně je potom pro tento hry mnohem důležitější. Já si myslím, že umělá inteligence by taky měla být nějaké, na nějaké úrovni.
No ale uvidíme, uvidíme, jak se nám to s Lokodlačím doupětem povede. A teď už se vlastně dostáváme do toho roku 13., ve kterém jsme minule krachli. Takže snad s ním nekrachneme teďka. Nicméně doděláme hru a uvidíme, jestli se nám hra povedla či nikoli. Ještě opravíme chybky. Ještě tam máme nějaké dodělávky, nějaké bublinky na tom naskákaly. Ještě chyba bohužel jedna, ale to neuvidí se. No, takže nové rekordy to máme, dokonce 4-5. Nádherné, máme nové rekordy. No a teď se uvidí, jestli hra bude taky. První hodnocení hry jsou takové a to. Máme tu první hodnocení naší hry a to je líbí se mi, což je kladné, Vlkodlači jdou 5-3. Takže líbí se mu, má své kouzlo, pětka taky není špatná. Další máme RPG se hraje dobře na Play systému. A další je zklamání, takže třetímu člověkovi se to nějak nelíbilo. Nicméně pustíme se do prodeje třetího dílu Vlkodlačí doupě a bezmála už máme prodáno 20 000 kusů, což je náhledné číslo a určitě 50 000 100% této hry prodáme. Takže se už dostaneme zase do nějakého toho plusu, do kterého vždy se potřebujeme dostat. Nicméně máme tedy prodáno už těch 50 000 skoro a pokud se to nám povede, tak i těch 60 000, myslím, bychom toho Vlkodlače doupěte mohli. Mbox, máme tu vydání toho Mboxu, u kterého jsme už byli, až je nás tam bude čekat ta jedna konzole, aby jsme přesně dopátrali k tomu dílu, u kterého jsme skončili. Nicméně 55 000 si myslím, že už teď máme na jistotu prodaných kusů a 103 000, no trošku jsme teďka klesli. Prodalo se 52 000 kusů a to by bylo pro projekt tento všechno. Nicméně, co já zkusím ještě dáme pánové najít zakázku. A ještě dáme pánové zkusíme najít jednu zakázku, která by nám zase mohla přidat nějaké ty prašule. No ale to uvidíme, jak se to našemu borcovi podaří. No a to by bylo teda pro dnešní díl všechno, doufám, že se nám tedy dnešní díl líbil a máme tu několik fanoušků, kteří Vlkodlači doupě dva vytvořili hru spoustu obsah naší nehodlají si vydělávání peněz a spíš opravdu jich pro jen pro fanoušky, naši právníci poradce doporučují jich náš díl odpoutat. Že několik velmi věrných fanoušků, kteří Vlkodlači vytvořili hru se spousta obsahu naší hry. Já bych je nechal být, dáme panové, já bych je nechal být, protože my nemůžeme jenom prostě právníci řekli to, OK, prostě právníci to řekli, ale já si myslím, že prostě když vytvořují DLCčka, kolik začnu do pěti, trojice nebo dvojice, nevím, kolik let to byla. Ahoj, jmenuji se Denis a jsem hlavní vývojářem fan hry Vlkodlači doupě 2. Byl jsem informován, že vaše první odvedení vám doporučilo zastavit nás. Chtěla říct, že jsme velmi vděčná, že jste neukončili. Gradum Game je nejlepší společnost na světě a jsem ráda členem jejich fanouškovské komunity. Získali jsme 695 fanoušky, dámy a pánové, super, nedali jsme se na ty právníky a tím jsme získali nové a nové a nové a nové a ještě nové lidi. Toto je velké zklamání, sankce v hodnotě 30 000 byla stržena z vašeho účtu a tady toho borce bych měl teda poslat na dovolenou, asi trochu dočerpe, protože už byl hodně, ale hodně unavený, takže já nechci, aby byl unavený. Nicméně pro dnešní díl už by to bylo všechno, já jsem to všechno odkecal, takže my se dámy a pánové uvidíme u našeho 9. dílu ze hry Game Developer Tycoon a naší společnosti Gradum Game. Já bych se tedy sami rozloučil a uvidíme se úterý další videa, já to samozřejmě nezapomenu uložit, nicméně mějte se pěkně a čau. To the world.